Gastroenterologické oddělení Klaudiánovy nemocnice v Mladé Boleslavi je interní oddělení se zaměřením na diagnostiku a léčení onemocnění trávicího ústrojí. K náplni práce patří zejména endoskopické a jiné výkony. Oddělení zajišťuje gastroenterologickou a hepatologickou ambulanci v celé její šíři. Gastronické oddělení oblastní nemocnice Mladá Boleslav je ambulantní gastronické oddělení zabývající se gastronickou a hepatologickou diagnostikou a léčbou nemocí zažívacího traktu a jater. Naše oddělení má 4 lékaře, 6 sester. Nemáme lůžka, nicméně máme naprosto bezproblémově fungující spolupráci s chirurgickým a interním oddělením, kam své pacienty v případě potřeby umisťujeme. Na rakovinu tlustého střeva a konečníku v České republice zemře každý den 14 lidí. Podle lékařů je to i kvůli tomu, že lidé stále podceňují prevenci. V roku 2020 existuje možnost primární screeningové koloskopy jako součásti screeningového programu kolorektálního karcinomu. Doposavat screeningový program kolorektálního karcinomu existuje v České republice nepřetržitě od roku 2000. Doposavat probíhal tak, že pacienti od 50 let se mohli podrobovat vyšetření testu na okultní krvácení, které je založeno na chemické reakci hemoglobinu s guajakovou pryskyřicí. V případě pozitivity se pacient podrobal kolonoskopickému vyšetření. Od roku 2009 existuje změna. Pacient, kterýmu je 55 let, se může sám o své vůli podrobit takzvané primární screeningové kolonoskopii, kterou pojišťovny hradí. Současný design, to znamená uspořádání toho programu kolorektálního karcinomu, spočívá tak, že pacient od 50 do 55 let se vyšetřuje ročně jednou na testem na okultní krvácení a v 55 se může rozhodnout, zda bude vyšetřováno testem na okultní krvácení a nebude absolvovat primární screeningovou kolonoskopii, to znamená kolonoskopii, kterou absolvuje o své vůli, pojišťovna ji hradí jednou za 10 let. Na Mladoboleslavsku absolvovalo preventivní vyšetření formou testu na okultní krvácení pouhých 17% obyvatel. A jak to vypadá v celé České republice? Česká populace je držitelem neslavného světového primátu, který spočívá v tom, že incidence, to je výskyt na 100 000 obyvatel, činí 85 jedinců. To znamená, že v takovém městě, jako je Liberec nebo Olomouc, se ročně najde 85 pacientů nebo pacientek s nádorem tlustého střeva. Existuje prevence, kde by občan mohl předcházet rakovině tlustého střeva a konečníku? Prevence je především v programu, poněvadž sporadický karcinom, to znamená karcinom, který je hlavní součástí v 80% v tom, že se cíleně pátrá v počínající věku po nositelích tohoto onemocnění. Mladoboleslavská nemocnice poskytuje pacientům při vyšetření tlustého střeva maximální komfort. Máme tady to, co mnozí neuplatňují nebo nemají. Máme tady vynikající spolupráci s anestezorko-resuscitačním oddělením. To znamená, že my pacienty vyšetřujeme takzvané zesílené analgosedaci. Tyto pacienty přispává anesteziolog. Ty lidi to vyšetření snáší mnohem lépe a daleko větším komfortem, než když tu premedikaci, to znamená ty přispávací léky, podává lékař, který to vyšetření provádí.